Také jste to nečekali. Že můžete koupit obraz z vlastní fotografie nebo z naší galerie v rozměru 40 na 60 cm za pouhých 700 korun? No nečekali, že? Na obraz.cz. Obrazy nejenom z vašich fotografií. Omlouváme se všem pozůstalým, kterých se tato reklama mohla dotknout, a chceme jim vyjádřit upřímnou soustrast. 5% slevou na výrobu obrazu z vlastní nebo naší fotografie.